rádi, že jste přišli, děkuji vám. Ještě tu trapnost toho děkování prodloužím. Sluší se poděkovat Jiřímu Brabcovi nejen za pěkné uvedení, ale samozřejmě je nutno na tomto místě přiznat, že pro nás byli nějakým iniciátorem vůbec toho se do té edice pustit. Mnohokrát jsme o něm, o Šaldovi s ním mluvili, takže on provázel tu práci vlastně po celou dobu. Takže za to díky. Děkujeme samozřejmě všem, kteří se podíleli na tom nějakou různou měrou. Vyjmenovali jsme, doufám, všechny v ediční poznámce, jestli ne, tak je to náš hřích. A samozřejmě děkujeme všem spolupracovníkům z IPSL a děkujeme i panu Šepkovi, že jsme zase tady jednou za pultem. My jsme teda měli připraveno něco, ale ta řeč Jiřího i Evy, která řekla podstatné věci k tomu souboru díla Fischaldy, nám to trochu rozbila. Já jsem včera telefonoval Markétě Jelenové, zval jsem jí sem na toto setkání a to je naše spolupracovnice a kamarádka. Není tady, tak zase nevím, jak je velká kamarádka, ale ona říkala, že se přehrabovala v nějakých starých papírech, které likvidovala v nějakých žurnály 60. let, a tam jí padlo do oka to, že soubor díla F. Schaldy by teda mohl být dokončen do roku 2000. Tak jsme se tak jako s Markétou jsme si říkali, že 60. že to jako bylo divoké, když se někde prostě projektovaly cesty na měsíc v 60. letech v tom horizontu dekády, a tady teda dokončení vlastně už v té době vycházejících 20 let spisů do roku 2000. No a pak jsme se samozřejmě smáli i tomu, že teda vlastně, že to byla i naivita v těch 60. letech, myslet si, že to vyjde do toho roku 2000. Takže vyšlo to teda, ten 22-svazkový původní plán se uzavřel letošním rokem, rokem 2016, a my jsme nějakým způsobem rádi, že jsme k tomu mohli dopomoci. Vlastně těch důvodů, proč jsme tomu pomoci chtěli, tak bylo hned několik. Jeden z nich důležitý byl samozřejmě ten, že jsme chtěli tenhle ten skvělý ediční rozvrh vzniklý vlastně v debatách někdy za protektorátu, koncipovaný někdy v roce 47, nějakým způsobem dotáhnout dál, pokračovat v tom, co Jiří Pistorius, Václav Černý, Felix Vodička a další nějakým způsobem koncipovali. Za druhé jsme samozřejmě, když vznikal plán na vydání Loutek, chtěli nějakým způsobem spolupracovat s kolegy, s přáteli z společnosti F. Schaldy, a to v době, kdy se vlastně zakládal 6 let zpátky Institut pro studium literatury. Chtěli jsme s nimi spolupracovat a nutno říct, že tento projekt šaldovský, do kterého Louty patří, se prostě stal nějakým prvním pilířem pro vlastně život té organizace. To byl teda důvod další. No a samozřejmě bylo tam to, co vznikalo, to, co vlastně v průběhu těch debat, jak na půdě společnosti F. Schaldy, ale i právě s Jiřím, a to, co vlastně Emanuel Macek v jednom z rozhovorů nazval textologickou noční můrou, to znamená nějaká výzva to, jak se vypořádat s těmi loutkami z toho hlediska edičního. A tady bych jenom stručně zmínil to, že jsme se teda snažili vypořádat s tím, takže jsme nakonec po té analýze toho textu pro knižní edici zvolili to vydání takzvané poslední ruky, to znamená to z díla Schaldova z 30. let. A vlastně díky tomu, že se nějakým způsobem otevřela možnost proto připravit tu elektronickou edici, jsme nějakým způsobem i
odpověděli, nebo nechci říkat přímo vyšli vstříc těm hlasům, které prostě upozorňovali na tu rozdílnost těch jednotlivých znění, ať už to bylo to znění časopisecké prvního dílu, anebo ta vydání z České grafické unie z konce desátých let. Takže tam jsme dospěli k tomu, že teda vyřešíme to tou elektronickou edicí, kterou bychom nebyli vlastně schopni realizovat bez Borise Lehečky, kterému takto jmenovitě patří velký, velký, velký dík. Vlastně ta edice má jeden základní cíl, nebo usilovali jsme o jednu důležitou věc, a to sice o to, aby nějakým způsobem jsme nabídli možnost nějakého, řekněme, zpřehlednění těch jednotlivých verzí a nějaké vizualizace těch proměn. To byl hlavní cíl. Do jaké míry se to povedlo, můžete posoudit sami, podíváte-li se na web IPSL, kde tu edici najdete. Zde přejem, aby ta edice mohla posloužit jak čtenářům, tak badatelům. A asi bychom měli říct, co jsme dlužni, nebo co se nepovedlo, nebo co jsou takové další možnosti, v čem by se dalo pokračovat při vydávání nebo při bádání nad loutkami. Je to tedy zaprvé ta detailní analýza těch textových proměn. My jsme ji provedli z edičního hlediska pro zjištění toho výchozího textu a nějakým způsobem jsme to stručně popsali v ediční poznámce ty hlavní tendence. Ale myslíme si, že zde je pole pro nějaké další analýzy toho, co Šarda opravdu s tím textem podnikl. Jsme rozčleněni nějaké základní kategorie, ale pro to 14. vydání jsme se drželi celkem zpátky v jejich popisování. Další věc, která nám unikla, která po toho Šardu je důležitá pro ten román, je, a upozornil na to lektor Daniel Vojtěch, postavit ten Šardův román do kontextu Šardova díla. Je to, nebo respektive ukázat na souvislosti, pokud jsem dobře rozuměl, na souvislosti Šardova textu s další jeho především kritickou činností. To jsme bohužel v aparátu vynechali a je to další nějaká úvaha, kam by se dalo postupovat. Možná jsem to dezinterpretoval. Přestože Šarda v těch doprovodných textech se, řekněme, postavil vedle Prusta, Huxleyho a Joyce s tím, že samozřejmě směřoval jinam než oni, jak píše, tak přesto si myslíme, že tuto interpretaci jeho, nebo sebeinterpretaci, že to je že by bylo dobré pokračovat tím směrem, postavit Šardu jako ukázat to, co v tom je v tom směřování o moderní román u něj aktuální. A ty souvislosti nevzít úplně na lehkou váhu, nebo nevzít je úplně, jenom se jim nesmát, byť to bohužel někdy tak dopadá. A co nás napadalo nad tou ediční prací, nad tím, říkali jsme si, že ten román přes svoji vážnost a možná někdy trochu koženost je vlastně v některých momentech poměrně ironický a vtipný. A tato jeho stránka jaksi unikla i dobovým interpretům a chtěli jsme na ní upozornit zvláště vás, jako třeba budoucí nebo i starší čtenáře, kteří to jistě víte také. Tak, jak je vidět, badatelských misí je samozřejmě mnohem víc. My jsme vytkli tyhle a... No a tím asi dost o té edici jako takové, ale my si myslíme, že jako je potřebí si, když jsme se tady takhle sešli, vlastně říct i něco k tomu, co vlastně jako jsou ty úkoly pro budoucno.
co vlastně se Šaldou dál, a to je pro nás asi teď důležitý bod, protože přece jenom loutky jsou položka na odškrtnutí. Tak o bibliografii FX Šaldy bylo hovořeno, ta vyjde v nejbližších měsících a je to práce, jak už bylo připraveno, Luboše Merhauta, Michala Špirita a Jana Víndla. A další svazek, který jakoby uzavře ten soubor, je svazek dodatků k kritickým projevům, který připravuje Luboš Merhaut a Michal Špirit. No a to je vlastně teda věc, která je na obzoru, ale druhou věcí neméně, teda vlastně víceméně teď asi nejvíc ožehavou a na vlastně půdě společnosti FX Šaldy v minulosti několikrát diskutovanou je otázka šaldových kritických projevů z období zápisníků, to je z toho sklonku 20. let a z let 30. To je něco, co tedy v tuto chvíli úplně jaksi zjevným dluhem vůči tomu souboru díla FX Šaldy. V době před 20, možná ještě před 10 lety, kdy byl běžně k dostání reprint těch 9 ročníků Šaldova zápisníku, se uvažovalo o tom, že by se jaksi soubor díla doplnil o jakýsi speciální svazek, řekněme komentářový, který by jaksi dorovnal ten deficit těch poznámek a aparátů, vysvětlivě odkazů pro ty texty ze zápisníků. Toto je vlastně pro z našeho pohledu otázka, jak se k tomuto, to je to části díla, postavit, jak ho vlastně jak ho zeditovat, jak ho de facto přičlenit k tomu souboru díla FX Šaldy. Alternativou tomu řešení, o kterém se předtím mluvil, je samozřejmě pokračovat dál v kritických projevech podle nastavených parametrů a vydat nějaké cirka 3 svazky další souboru díla FX Šaldy a dotáhnout to do toho roku 37. Ještě jeden bod, nebo víc bodů, ale to, že si tu přeříkáváme ty body, které už byly bohatě diskutovány na půdě společnosti FX Šaldy, tak ještě mezi nimi bychom rádi zmínili problém Šaldovi dosáhlé korespondence, která myslím teď po tom vydání, u dokončení toho souboru díla, čeká na vydání, její vydání, jako její dosavadní vydání jsou zpřehledněna v té bibliografii, kterou připravili kolegové, ale vidíme to jako novou šanci, nebo nový úkol velký Šaldovu korespondenci nějak edičně uchopit nově. A je to možnost, jak vlastně to Šaldovo dílo otevřít novým nějakým badatelským průhledům nebo analýzám. No a poslední, čím asi bychom mohli skončit, je to, že samozřejmě je tady otázka nějakého celkového zamyšlení se nad tím, zda není prostor pro nějaké další ediční uchopení Šaldova díla, ať už třeba v formou nějakých výborů, nebo rozvahou o nějakém novém plánu na soubor díla v nějaké jiné dimenzi, ale to je už pro delší čas. No a my děkujeme za pozornost. Děkujeme za pozornost a...